Takže druhý termín, který si probereme, opět vycházím z toho seznamu ministerstva školství, je takzvaná alegorie, nebo česky tomu taky říkáme jinotaj. To je vlastně metafora, která je přenesená na celý text nebo na celé umělecké dílo. Takže to není jenom jeden obraz, jedno sousloví, ale je to nějaký jeden celý text. Nicméně smysl zůstává stejný. Vy něco pojmenováváte nějak jinak, ovšem prostřednictvím něčeho, co je tomu podobné. Tak typický příklad alegorie je bajka. Bajky všichni znáte, to je zkrátka nějaký krátký útvar, ve kterém se zvířata chovají jako lidi. A vy si pak můžete vlastně z toho vzít nějaké ponaučení, které je platné spíš pro lidský svět, než pro ten zvířecí. Moje oblíbená alegorie je Orwellova Farma zvířat. Pokud jste nečetli, tak si přečtěte. Kde jde zkrátka o to, že zvířátka na farmě se zbouří proti svému majiteli a zavedou si tam jakousi ideální společnost, ve které jsou, si mají být všichni rovni a mají se k sobě prostě chovat dobře a dělit se o jídlo a tak dál. A nakonec to skončí tím, že vlastně prasata převezou moc a začnou se chovat jako diktátoři. A samozřejmě tohle je alegorie, protože ve skutečnosti se samozřejmě prasata nikdy nevzbouří proti lidem a nezačnou budovat nějakou společnost. Ale je to alegorie nějakého totalitního režimu, v tomhle případě komunistického režimu. Střech. Takže další, třetí pojem, opět je vlastně metaforický, je personifikace, nebo taky zosobnění. Takže to je vlastně opět básnický prostředek, kde vlastně neživé věci, nebo i zvířata, mají stejné vlastnosti jako lidé, nebo provádějí nějaké lidské činnosti. Nicméně, na rozdíl od alegorie, tedy se nejedná o nějaký celý jeden text, ale jenom o jeden nějaký básnický obraz. Takže například můžu říct, že stromy šeptají. Samozřejmě tady opět A nerovná se A, protože stromy nemůžou šeptat, pokud to teda nejsou Entové z Pána prstenů. Ale ty stromy vydávají nějaký zvuk, který připomíná lidský šepot. Takže tohle je personifikace. Případně obloha pláče. Takže samozřejmě obloha nepláče, kde obloha nemá oči a nemůže produkovat slzy. Ale pokud prší, tak zkrátka je tam nějaká podobnost s lidským pláčem. Takže pokud prší, můžeme říct obloha pláče a je to personifikace. A kdybych zase uvedl nějaký příklad z praxe, tak třeba můžu říct, že to počasí se mě snaží zabít. Když je nějaké hodně velké vedro, nebo když je bouřka. Počasí nemá žádnou potřebu zabít lidi, ale vy to tak můžete říct. Čtvrtý termín, opět víceméně metaforický, je můj oblíbený oxymoron. Jo, to tam potom doufám nějak vždycky dáš na obrazovku. Takže oxymoron je spojení nějakých slov, dvou nebo i více, která se vlastně vzájemně logicky vylučují. Jeden klasický učebnicový příklad oxymoronu je název sbírky Otokara Březiny Svítání na západě. Evidentně tohle se logicky vylučuje, protože na západě nemůže svítat. Na západě slunce zapadá. Případně v Máchově máji jsou úplně klasické případy oxymoronu. Jsou to ta tři sousloví. Mrtvé milenky cit, vyhaslé hvězdy svit a zborcené harfy tón. Takže mrtvé milenky cit. Ta milenka je mrtvá, takže nemůže nic cítit. Vyhaslé hvězdy svit. Ta hvězda vyhasla, takže nemůže svítit. Je to nějaký bílý trpaslík. Zborcené harfy tón. Ta harfa je zborcená, nikdo na ní šlápnul nebo ji přetrhal struny, takže ta harfa nemůže mít žádný tón, nemůže nějak znít. Pak samozřejmě se oxymoron se občas používá v praxi. Třeba můžete říct argentinský hokejista, somálský lyžař. Vy si můžete s někým povídat a on řekne, že to je poctivý politik. A vy řeknete, že spojení poctivý politik je vlastně oxymoron. Což samozřejmě není asi ve skutečnosti pravda, předpokládám, že někde na světě existuje poctivý politik. Nicméně vy to takhle můžete ten termín oxymoron použít i v běžné řeči nebo v nějaké debatě, řekněme, pro nějaké argumentační účely. A poslední z těch, řekněme, metaforických básnických prostředků je přirovnání. Tam jde zkrátka o to, že použijete slovíčko jako. Takže řeknete bílý jako sníh, černý jako uhlí, chytrý jak rádio, to používáme všichni, že? Nebo naopak je blbej jak tágo, smutný jako třínohá želva. Pardon. Otravný jako telefonní vyznání. Takže zkrátka přirovnání je jenom metafora, kde použijete slovo jako.